Nosí stejné jméno jako tento špionážní letoun nebo ponorka a jsou považováni za nejslavnější křesťanskou kapelu světa. Snad žádní jiní rockeři nezmiňují Boha ve svých písních tak často. Snad žádná jiná populární kapela neříká během obrovské laserové show svým fanouškům, že Ježíš miluje i je. Zpěvák Bono Vox ano a podle křesťanských zásad se hlavně chová. Kdo všichni v nouzi potkají zrovna Ira s velkými brýlemi, to vám poví Zuzana Kinclová. Jedna láska, jeden život. Jeden svět, kterému se dá pomáhat. Jeden rok, ten 76. změnil život 16-letému Dublinianovi Paulu Hughesnovi. Konečně se smířil s Bohem, jenž mu před 2 lety vzal mámu. Znovu našel víru a mnohem víc. Zamiloval se do tmavooké dívky Ali a všiml si na školní nástěnce inzerátu. Ten inzerát zněl přibližně hledám kluky do party, muzikanty, kteří by se mnou hráli. Inzerát na radu svého táty vyvěsil 14-letý Larry Mullen. Měl bicí, ale chyběli mu spoluhráči. Dorazilo jich 6. Školní rebel Paul Hewson přijel na motorce a proto bez kytary. Tehdy se zrodil Bono Vox. Dobrý hlas. V kapele zůstali 4. Za bubny stydlivý Larry Mullen, s baskytarou bohemský Adam Clayton, s kytarou workaholic David Evans alias DH a lídr kapely vizionář Paul Hewson alias Bono Vox. Začali si říkat feedback, neboli zpětná vazba. The Edge tu kapelu vlastně charakterizoval dle zpětných vazeb, který vycházely z těch aparátů. Prvně kluci s příšernými účesy vystoupili na školní besídce. Mizerně nacvičili jen 2 skladby. Přesto se stalo něco magického. Mezi hároši a diváky přeskočila jiskra. Ono o tom později vzpomínal, že v tu chvíli pochopil, že tohle je to, co chce dělat. Že se to těžko popisuje, ten pocit, ale celá kapela v tu chvíli poznala, že to je věc, kterou by se chtěli živit. Koketovali s punkem, jenže žádnou cizí písničku nedokázali zahrát dobře a navíc ani celou. Rozhodli se radši psát vlastní. Když Bono přestal řvát jako punkáč, zjistil, že jeho zpěv může znít jako modlitba. Uběhly 4 roky a pod novým názvem U2 vydali své první album, Boy. Hit I Will Follow, budu tě následovat, napsal Bono na památku své maminky. Kapela ho od té doby hraje na každém svém turné. Konečně dokázali zahrát píseň dokonce a ještě jim tleskali. Ale to jim nestačilo. Tihle 4 Irové se začali vyjadřovat. Songem New Year's Day podpořili polské hnutí Solidarita. Zamávání bílým praporem zpíval Bono Sunday Bloody Sunday a vracel se k tragédii v severním Irsku, kde britští vojáci při protestech zastřelili neozbrojené demonstranty. Střední myšlenku a poselstvím bylo, že vítězem není ani jedna, ani druhá strana, která válčí, ale že vítězem je Ježíš. Svůj styl oblékání v 80. letech sami nazvali elegancí uprchlických táborů. Zatímco většina muzikantů se hlásila k heslu sex, drogy a rock'n'roll, U2 hráli spíš pod vlajkou pravdy, lásky a naděje. Bono se dokonce vyděsil, že zvážnil natolik, že ho opustí Ali. Zamilovala se do výtržníka a z něj se stal politicky uvědomělý suchar. To se změní, začne pít a kouřit. Cigarety a alergie mu dokonce odrovnají hlas, ale to až mnohem později. Angažovanost U2 vysloužila Bonovi pozvánku mezi hudební smetánku. Zaspíval jednu větu písně na podporu hladomorem sužované Etiopie. Etiopie byla v 80. letech uprostřed silné občanské války a právě odtamtud začaly přicházet ty šokující obrázky, když si těch až 100 tisíc lidí, dětí, které prostě umírali podél cest v utečeneckých táborech. Nejpopulárnější hudebníci 80. let spolu nahráli hit a zorganizovali nevídaný monster koncert Live Aid. U2 dostali pozvání a šanci zazářit mezi těmi nejlepšími. Měli zahrát 3 písničky, jenže živel Bono kapele zmizel. Uprostřed vet se jim zpěvák ztratil a asi 7 minut vůbec nevěděli, co se děje. Měli za to, že je to obrovské fiasko, prostě hůř to dopadnout nemohlo, prostě ostuda. Bono se bezpečnostními bariérami prodral mezi diváky. Kapela nestihla zahrát svůj hlavní hit Pride.
U2's Live Aid odešli jako poražení. Dokonce chtěli neřízenou střelu vyhodit. Média z Bonova kontaktu s diváky ale učinila triumf. Už dávno bylo jasné, že v sobě něco má. Teď se ukázalo, že se to něco dá využít pro dobrou věc. Vzali svou ženu Ali a opravdu strávili asi cirka 6 týdnů na stanici v severní Etiopii a zažili ty hrůzy a tu beznaděj a vůbec to lidské neštěstí na vlastní oči, na vlastní kůži. A to by napoznamenalo vlastně na celý život. Cokoliv se ve světě dělo, YouTube museli mít názor. Chvíli skládali v právě sjednoceném Německu. S obléhaným Sarajevem pod palbou se telemostem spojovali na každém svém koncertu. Odvahu Sarajevanů a jejich chuť žít poté oslavili písničkou Miss Sarajevo, kterou si s nimi zaspíval Luciano Pavarotti, idol Bonova tatínka Boba Hughesna. Operní bůh si na mladém Hughesnovi píseň doslova vyškemral. Can I just say I'm not used to speaking to less than 70,000 people at a time. Bono už se smířil s proměnou z dublinského rváče v rockovou superstar a rozhodl se svůj vliv využít na těch nejvyšších místech. Zástupce Světové banky i nejmocnějších zemí světa G8 zapřísahal, aby těm chudým odpustili dluhy. Vybičovat je měl další megakoncert pro Afriku, Live Aid. Státníci Bonovi půjčku slíbili. Je nesmírně zajímavé, že člověk, který pochází z uměleckého, muzikantského prostředí, tak dokázal přetavit ten vliv a pomohl, když ne úplně změnit situaci v Africe, tak posunout směrem k lepšímu. Nejslavnější křesťanská kapela světa zdaleka nezaspívala poslední tón, přesto jí skládají pocty celé řady revivalových kapel. Napodobují Bona, který se stal zpěvákem, protože si na první zkoušku nevzal kytaru. Nosil účes připomínající na hlavě sedícího skunka. S Ali, kterou miluje od 16 let, přivedli na svět 4 děti. S kapelou, s níž jsou si věrní stejně dlouho, nahráli 12 studiových alb. Bonovi pomáhá víra a on pomáhá v nouzi. Disidentům, obětem teroru, obětem válek, hladu i nemocí. Jeden rok změnil jeho život a on od té doby zkouší měnit svět.